Jsem duch lesa. Les dává obživu. Všichni, kdo hladovíte, přijďte a občerstvím vás. Les poskytne spravedlivým svou ochranu. Ti, kdo jste pronásledováni, přijďte a ukryjte se u mne. Les však dovede i trestat. Střeste se vejít se zlým úmyslem. Ještě ke všemu začíná bouřka. Ach, já nešťastný. Rozdával jsem úsměvy a radost všem lidem. A jakého jsem jí dostal vděku? Musím utíkat jako divá zvěř. Milý lese, kéž bys mě mohl zachránit před lidskou zlobou. Červelický, čeho žádáš? Vzácný pane, jmenuji se Kašpár Kašpárek. A utíkám přes hlubou lidskou. Pomoz mi, prosím. A proč jsi pronásledován? Upadl jsem v nemilost u pana krále. Jeho dvořané mě naškli, že jsem prý vysmíval. Ti, kterým jsem mnohokrát svým smíchem zahnal smutek, se proti mě spolčili a chtějí mě krutě potrestat. Prosím, ochraň mě. Dobrá. Les přijme každého, dobrého i zlého. Ty jdi a užívej ochrany lesa. Nesmíš však les opustit.